jsem myslel, že točit video ani nebudu, protože jsem si říkal, že už prostě nejsou nápady, nebo že už toho nejde něco vytáhnout z toho aktuálního dění a nechci točit furt o politice. Ale nakonec mě napadlo pár témat, jo, mám tady jako i taháček. A vlastně možná z toho bude nějaký použitelný video. Taháček si umístím tady k telefonu. Tak, výborně. Zdar, tady zase Staroida, mám tady další video. I tentokrát bude k té politické situaci, kde myslí Sobotkovy vlády a podobně. Ale mám připravený nějaký další témata, který bych chtěl zmínit a trochu na nich zapracovat. Takže nejdřív k tomu vývoji v té politice. Já jsem mluvil o tom, že Sobotkův tah demisí, že byl jako dobrý. Jo. Ale platí, že to byl jeden ojedinělej takový tah a záleží, co bude následovat. Trefně to komentoval Tabery z Respektu, že sice to byl docela dobrý krok, nebyl to zoufalý krok, ale pokud Sobotka nemá připravený žádný následný kroky, jak na to navázat, tak by si měl hledat jiný zaměstnání. A to je to, k čemu se teď schyluje. Já jsem to vytáhnul i do komentářů minulého videa. Jedna z vlastně z těch variant, která se teďka rodí z těch diskuzí v rámci té koalice, je, že by mohla vzniknout vláda, kde by nebyl ani Babiš, ani Sobotka. Za mě je tato varianta jakoby hodně dobrá v tom, že vlastně je hodně průchozí a vlastně je to takový východisko, který by mohlo rychle zafungovat. Technicky by to bylo tak, že vlastně tato vláda dá demisi a prezident vyzve, a to je vlastně, teď jsme v situaci jakoby po volbách, takže prezident vyzve vítěznou stranu, někoho z té vítězní strany, koho to hned řeknu, a pověří ho, aby sestavil vládu, a tenhle ten sestaví vládu na půdu rozsutý bývalý koalice bez Babiše a Sobotky, a tato vláda by mohla získat v pohodě důvěru, jo, protože to má většinu v parlamentu. Mnohem pravděpodobnější je, že ANO do toho nepůjde, protože nechtějí pustit Babiše, věří si do voleb, takže spíš ten vývoj půjde stylem, že by mohla vzniknout jakoby menšinová vláda ČSSD a lidovců, ale tu by zase mohlo podpořit opozice, jakoby takový protibabišovská vláda, stability do voleb, to znamená Topka, ODS, by je třeba i mohli podpořit. Takže to je jeden z těch možných vývojů. No a kdo by sestavoval tu vládu za ČSSD? No samozřejmě Chovanec, že jo. O něm se mluvilo už dlouho, jakoby o nástupci Sobotky, ale zatím nebylo to tak úplně jasný, kdy to nastane, ale teď je docela ta pravá situace, protože ten je za dobře se Zemanem a má i docela silný vliv v ČSSD. Ještě se mluví o Zaorálkovi, ale to je spíš takový jakoby ideolog, povídač a ten asi do téhle situace se nehodí. Tohle je spíš taková spíš krizový nějaký řízení. Možná by mohl být předseda vlády po regulárních volbách. Každopádně dneska se možná už ukáže, co na to řekne Zeman, co bude následovat. Já teda očekávám to, že opravdu vyzve ČSSD, aby vlastně sestavila nějakou novou vládu a s ní požádala o důvěru. Každopádně, co tohle všechno znamená? Znamená to, že mám to i v titulku videa, že prostě začala kampaň. A nemyslím tím, že začaly billboardy, ty už visejí dlouho, jo, všim jsem si hlavně ODSky. Ale začala kampaň ve smyslu, že jakoby ty volební manažeři, ty volební týmy, jak mají takový ten interinář, různý milníky a checklisty, jako co se bude dít, tak si zaškrtli první bod, že to začalo. A co to znamená, že se začnou vytahovat nějaký různý informace, kampaně se rozjedou, různý dehonestační kampaně, myslím. A začalo to právě rovnou včera. To bylo úplně báječný, jak byla vlastně taková krátká tiskovka po tom, co Babiš vlastně odešel od Zemana a ptali se ho na ty otázky, a co Zemana, jaká bude vláda a jestli bez Sobotky se Sobotkou, ale pak se zeptala jenom novinářka. Co říkáte na ty nahrávky, co se objevily, kde dáváte instrukce reportérovi z Mladý fronty, aby kdy a jak má vytahovat různý kauzy. Říká tam Babiš, že má něco na Chovance a podobně. Takže ta se na to zeptala, on prohlásil, že to je špína, jak si někdo dovoluje prostě šmírovat vicepremiéra a tak. Ale jakoby ty nahrávky jsou dost autentický. A to, že to vyšlo zrovna v ten den, tak to prostě si přesně někdo řekl, už je měl dlouho v šuplíku a řekl si, hele, teďka Babiš je nahranej, média to komentují stylem, že ČSSD to nějak jakoby se k tomu nevyjadřuje, což byla jedna z těch Sobotkových chyb, který prostě po té demisi udělal, že se ČSSD asi nějak vůbec nevyjadřovalo, i když je to taky taktika, ale taková pochybná, a média opanovalo ANO. Takže do tohohle prostoru, kde teďka mediálního, kde vládlo ANO, tak do toho spadla tahle ta bomba.
a uvidí se, co dál, jo. Babiš tím nekončí, to je prostě jenom epizoda. Ale tím právě začíná ta kampaň těmahle epizodama a bude se to rozjíždět dál a dál. V těch nahrávkách říká Babiš nebo ten redaktor, že má něco na Chovance. Chovanec ten už je otrkaný, protože se na něj vytáhli nějaký photoshopovaný fotky z nějakého bordelu, takže ten je pokrytej. Ale prostě tím to celý začíná. Každopádně, co to znamená, že Sobotka opravdu končí. Jo. Asi dopadne jako Špidla, půjde do Europarlamentu a případně se vrátí za pár let jako nějaký prostě harcovník, který prostě ví, jak to chodí v té politice. Myslím si, že to je pro něj docela jakoby dobrý konec, jo, protože jakoby to premiérství stejně mu tak spadlo jako do klína a celkově je hodně specifické na tu politiku. Jo. Špidla ve své době byl taky takový jako hodně zvláštní a to, co pak přišlo po něm, to dost jako ukázalo a to, co přijde teď po Sobotkovi, tak taky bude dost jiný. Ale ten asi už se z toho nevyhrabe, jo. Pokud nebude v další vládě, pokud nebude premiér, tak už skončí v té straně. To už vypadalo takhle i při posledním sjezdu. Další věc. Tohle video jsem přemýšlel, jestli budu točit, nebo jaký budu točit další video, protože nechci furt točit o té politice, tím jsem teďka začal, ale rozhodně to není jediný téma, jako který mě zajímá a který bych chtěl jako nějak prezentovat. Takže netočím jen politiku, už mě napadá něco dalšího, o čem bych mohl mluvit. Já už jsem měl nějaký videa i předpřipravený, jako s nějakýma scénářema, ale zjistil jsem, že ty scénáře jsou blbý, jo? Že ty mě akorát spíš ten jazyk svazujou a je lepší je fakt mluvit z patra, takže o to se teďka snažím, docela to snad jde. Takže mě napadá další téma, co se týká výchovy dětí, jo? Hodně stranou. Ale je to něco, o čem taky dokážu určitě hned z patra mluvit, takže na to se těším a to uvidím, kdy vytáhnu. A poslední věc, kterou jsem trošku naťuknul úplně v prvním videu a teď se k ní trochu vrátím, tam jsem totiž mluvil o YouTube a politice, o tom, že ta politika na YouTube moc nefrčí. Je to otázka, jo, toto frčit znamená to, že to prostě nabere 100 000 zhlédnutí, jo, a to ta politika asi nedokáže. Možná za pár let, jo, možná až se na YouTube začnou dívat dospělí lidi, jakoby dospělí. Ne v takovou dětskou duší, jako můžu být třeba trochu já, jo, protože hraju hry počítačový a tak. Ale fakt někdo, jakoby, prostě jakoby naše rodiče, jo, ale samozřejmě v další generaci. Tak do té doby to frčet nebude, ale stejně jsou jakoby nějaký lidi, kteří se tomu věnujou. Koukl jsem trochu na video od Kovyho, který má dvě videa na politika. Kovy má 400 000 subů, ale já ho jako nesleduju. Jen jsem viděl, že byl v trendech, tak jsem na to kouknul, jako jakým stylem točí a jakoby jo, tak se stříhaný různý klipy a je to trošku jako sofistikovanější, ale on spíš těží jen z toho, že má prostě už ty fanoušky a ty se mu na to podívají, jo. Jako informační hodnota tam není, je to spíš jakoby pro zábavu a je to takový, jako co se v té politice děje, takovýho jakoby, ne bulvárního, ale takovýho jakoby zajímavýho na pohled, jo, nějaký vyhrocený scény a podobně a nějaký Babišovi plakáty nebo nějaký jakoby klipy a tak, jo. Takže tomu moc jakoby důraz nepřikládám, jako by se měl asi zaměřit na ten svůj standardní content a točit dál prostě to, co je zvyklý. No a další, kdo mě zaujal víc, kdo se taky objevil vlastně, když se dá i klíčový slova Sobotka demise do vyhledávání YouTube, tak kdo se objevil, tak byl Pavel Novák, což je taky takový starší týpek pán, YouTuber už se dá říct, protože má přes 2000 odběratelů a já už jsem ho někdy zahlídl, protože on i točí videa na Majka a takže myslím, že už jsem ho někdy jako zahlídl, ale vůbec jsem ho nesledoval, jo. A to jeho video, co natočil na Sobotku, jsem taky zkouknul až dneska, abych o tom mohl mluvit, protože se mi na to koukat nechtělo, já si rád dělám svoje vlastní názory a hlavně on tam měl vlastně titulek, že Sobotka hází ručník do ringu a Babiš si s ním vytře prdel asi, to tam nebylo napsané. Takže jsem čekal, že v tom to bude i v tom videu, jo? Že, jakoby, že se poveze pan Pavel Novák jakoby na těch prvních komentářích, prostě co dávala opozice a některý novináři, že prostě je ručník do ringu, že to vzdává, ale v tom videu to jakoby není. Jo? V tom videu je dost podobný to, jak o tom mluvím já, jo? Že jakoby respektuje Sobotku, že to měl těžký a že to byl asi jediný možný krok. Neříká, že to byl úplně tak dobrý, jo? Spíš nevěděl, co to pořádně znamená. Jo? Ale vlastně to video bylo jakoby podobný tomu mýmu názoru, jo, v tomhletom. Takže to je taková trošku i výtka, nebo výtka. To je zvláštní, jo. Udělat titulek videa, nějaký clickbaitový, je samozřejmě základ, ale podle mě je důležitý to, aby, i když to je clickbait, tak aby to v tom videu opravdu bylo, jo. Jak říká prostě Pstruh, on tam prostě do toho clickbaitu dá nějakého youtubera,
pak ho prostě zmíní ve dvou větách, jen tak prostě nějakou repliku prostě vulgární, ale má ho tam, jo, a odpovídá tomu ten titulek, ale vlastně to, co Pavel Novák měl v titulku a to, co je v tom obsahu, tak je prostě jiný, jo. Přitáhne to možná sledovanost, ale není to pak takový fér, jo, když se na to pak ten divák kouká. Druhá věc je, že to video si má 10 minut, dobře, když bych cílil na 10 minut, tak abych tam sázal asi reklamy, jinak proč to natahovat. A je to utahaný to video, jo, je to prostě, ta mluva je pomalá. Neříkám, že to je vyloženě špatně, ale je potřeba si všimnout, že vlastně všichni ty youtubeři přední, který jakoby jedou, i ty mladí, možná i ty starší, jo, třeba v zahraničí, tak prostě mluví rychle, protože to prostě musí být zajímavý, jo, když ten člověk mluví utahaně a než se vymáčkne, že to trvá, tak to prostě je nuda, jo. Já když jsem na to koukal dneska ráno a žena mě koukala přes rameno a ptá se, na co to koukám, říkám, jo, to je můj konkurent na YouTube, a ona něco, no, tyjo, ten než se vymáčkne nebo něco. Jo, takže to byl její dojem a přitom ona vůbec ani nesleduje, takže to je ten dojem. Takže jakoby šel bych klidně do dalších videí, ale snažil bych se o to mluvit jako, ne rychlejc, ale prostě, no rychlejc, no, jo, proč ne. Ale mluvit, aby tam byl fakt nějaký obsah, aby tam nebyly prostě ty prostoje, jo. Je dobrý, jestli to téma promyslet. Ne si psát scénáře, jo, ale já už třeba jsem pár hodin předem věděl, hele, asi budu točit nějaký video a jen, jak už to mám v hlavě, tak mi to jako rotuje, čtu si nějaký články a tím se mi jakoby podprahově ukládají nějaký prostě věci, o kterých chci mluvit a pak to ze mě prostě vypadne v docela dobrý rychlosti. Takže to je všechno z mýho taháčku, co jsem měl napsaný, o čem chci mluvit, je to konec. Moudro na závěr mě tentokrát žádný nenapadá, takže žádný nebude, takže zdar. Jo, ještě jedna věc. Vlastně to bylo u toho bodu, že jestli točím nebo netočím jen politiku. Chci poděkovat všem, co mi dávají lajky i dislajky. Vážím si obojího, zatím mám více dislajků, možná hlavně za kvalitu, ale přibyli mi i 2 nebo 3 noví odběratele, jenom na základě této aktivitky malý a jeden pozbudivý komentář, takže za to moc díky a uvidíme, jak to bude dál. Jo. To je pro mě takový experiment, zkouším všechno možný. Jo, baví mě to, takže uvidíme, co dál. Čus.